teď se stane ze světče něčeho, co byste nečekali. Postavte se proti váhu. A já to mám nachystaný. Dva takový šátečky, já je vytřepu. A teď ty šátky k sobě přivážu na uzel, jo? Jeden uzel, druhý uzel. Tak. A ne, to bude slavno. Dejte si ten uzel za rejstřík. To bychom jim mohli dát na net, co? Dejte si za rejstřík. Takhle chytněte ten jeden konec a pevně ho držte. Já chytnu druhý konec. A teď slečnu a jdu začneme. Čáry, máry, fo. Není z vás žáb.